Představujeme vám lahev ORP Water. Lahev má několik barevných provedení. Na testování jsme si vzali barvu červenou. Tady v těchto místech vidíte přepínač. Když je v této poloze, je to otevřené. Tím pádem vodík se nám nerozptyluje do vody pod tlakem. Pokud to přepneme, v tuto chvíli lahev dokáže vyrábět vodíkovou vodu s podtlakem. Na spodní části vodíkové láhve je umístěna prohlubeň, která není de facto tlačítkem klasickým, ale tlačítkem dotykovým. Stačí se dotknout, podržet a láhev nám napíše ORB Water a ukáže se nám stav nabití baterie. Následně se láhev vypne. Je to z toho důvodu, že když se při manipulaci u podobných lahví vezme lahev tímto způsobem, že se de facto zabrání tomu, aby se lahev zapla sama. Předvedu. Tak, lahev se samovolně spustila, ale nedojde ke spuštění výroby, dojde pouze k ukázání stavu baterie. Pokud ovšem udělám tu věc, že se dotknu prohlubně dvakrát rychle po sobě, spustí se nám výroba. Všimněte si velmi drobných bublinek, které unikají z P membrány a rozptylují se ve vodě. Tady platí pravidlo, že čím jsou bublinky jemnější, tím dojde k lepšímu nasycení vodní lázně. Protože vodík je ve vodě nerozpustný, váže se nám na ostatní stopové prvky, minerály, které jsou ve vodě rozptýleny. Prakticky v procesu výroby vidíme, jak se nám roztok postupně zakaluje bílým mlžným oparem a vlastně nám viditelně demonstruje, kolik vodíku v roztoku právě je. Na závěr výroby nám na displeji ukáže, v milivoltech změnu potenciálu ORP.